we're live today from the Mie Prefecture of Japan as we look forward to the Japanese Grand Prix. The 2015 race here was one of only five Grand Prix in history to feature no retirements at all. Although with the highly competitive field we have today, I don't expect we'll be repeating that stat anytime soon. A lap of this historic racetrack covers 3.6 miles, and it's the only time during the season that we race on a figure-of-eight racetrack. The drivers can expect some intense G-forces through the 18 corners on offer here as they experience some of the highest average apex speeds on the Formula One calendar. And keep an eye out for overtakes going into the final chicane. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk about Force India. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Young superstar Max Verstappen starts from pole position and a Williams alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Vettel, Lewis Hamilton and Bottas, Ocon, Perez, Leclerc and Kevin Magnussen, Grosjean, Ricciardo, Fernando Alonso and Sainz, Stroll, Van Dorn, Marcus Ericsson and Nico Hülkenberg, Gasly and Brendan Hartley rounds off the grid. Zdravím vás zase v FD61 a vítám vás u druhé sezóny mé kariéry za Williams. Opět strafili splní řady, porazil mě pouze Max Verstappen. Nebo opět jako zvykem dvě kola navíc. V minulé sezóně se mi tady vůbec nedařilo, bylo mokro. Dostal jsem kolo. Startuji zde špinavé stopy. Ale tam se oba mezi roztočili. Jako akvabely. Pojďme se na tohle to podívat. Tak, ještě nic, teď to přijde. Prásk Bottas najel do mě a hlíže mi tady doplatil a jako akvabely se Mercedesy roztočili. Bottas se ještě stihl vrátit, ale pro Hamilton už je to horší. Tak se mi nepovedl a v první zatáčce ten nezískal žádnou pozici. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. A buď to už je reálný safety car, za promítě ty prošešky to končilo virtuálním safety carem. Tam si nám na ERS-ko. Jdeme na pátém místě Sergio Perez. No počkejte. A tady se udělal chybu. Ale ne, žádný restart, pojďte se podívat, kdo že zajel do boxů. Valtteri Bottas,
Do prde. On potom se zažil do boxu a mně se zdálo, že Hamilton předjel Brandona Hartleyho. Nebo to byl Pierre Gasly? Hartley. A stejný způsob jsem si já propadl za Sergio Pereze. Some information on Ocon. They seem to have an issue. Ale Herbot. Tak už chápu ty technické problémy s tebou na Ocona, smyk. Tady. Zase smyk. Na tohoto budu korigovat. Kámo, teď... Co ty, to je to za hovadinu? Jak to, že dostávám smy, i když... Vysvětlí mi někdo tohle z toho? Konečně se mi to povedlo zachránit. Popal jsem se tady na páté místo. Pozor, Esteban Ocon, co on tam dělá na chvostu? Teď se nemáme na Valtteriho Bottase, tak to nevím, co vůbec. Jede? Ano, už teď jde. Teď už fakt jde, ale... Jde pomalu, no je safety car. Ale je jeho auto v pořádku? My se ani nemůžeme podívat na francouzského závodníka. A my ho už dojedem. Ale mi se zdá, že jen nějak pomalu. Pořád ho na té kameře v instantním záznamu nevidíme. Vidíme, že se pohnul. Do prdele, DS-ko v prdeli. There is a fault to the DRS. You won't be able to open the rear wing. We're working on a fix. Stay out. Za ní křídlo. No, že tady jsme zase v týkádem. Snad to stihnete opravit. A už se blížíme k Okonovi.
před sebou má svého týmového kolegu Checa Pereze. Co dělá? Check your MFD for a new strategy option. Sami vidíte, jakou paseku tam vytváří Esteban Ocon. Každopádně Verstappen, dvojice Verstappen Perez. Copy that. On neoblivnil, naopak dopadne to oba si Ferrari. A za mnou našel nemíče Fernando Alonso, pátý Daniel Ricciardo. Right, pick up the pace a touch, please. We need to close to within 10 car lengths of the car ahead. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Takže tohle to už je ale na Verstappenovi, to on si teďka určuje tempo. Box this lap, please. Já dostal smyka. Right. Engine off, engine off. Tak jo, už jdeme naplno. Za Alonzem už nalepe jim Daniel Ricciardo podjeli. Tohle mi prosím vás vysvětlete. No a už se mi ani nenabíjí notebook. Zdá se, že máme zdá se problémy. Zdá se s elektrickým proudem. Ale to se děje. Vyfina je zapojená. A mně se to tak nějak seká. Ona vypadá celá elektřina. To není vyfina, on není ani proud. On fakt nejde proud v celém baráku. Promiňte, že se tady teďka nic neděje, jenom že dochází k problému. Ale máme proud. Skvělý! Jak to myslíš? Ale ničemu na to nelez, jo? Ale nevlezí. Ne, nevlezeš. Jo, jasně, mě se začala sekat hra a cítím se nějaký problém, nejdřív vypadne Wi-Fi a pak se mi přestane nabíjet notebook. Kolik to má baterky? Baterky? Kámo, a bude to asi extrémně málo. Na 5 minut! Tak mi vysvětlíš tohle. Tak jsem to neřekla. No hele, oni zapomenou, že... Ne, ne, na co to nejde, protože... Nezeptám. Je stejně rozbitej. Tak
A proč si tam toho tolik, protože jste udělal, že jo? Tak jsme ve sproudu. A za chvíli mi chcípne celý notebook. Vážně. Ale teďka už prosím, že se týká. Jste tady v pokoji. A nic mi nedáte. Tak. A všechno už je v prdeli. Absolutně. Yeah. 18:01. 3 minuty. Kdyby trval nějaký problémy, tak bych ten stream ukončil. Pokud se elektřina znovu nedá do pořádku. No vypadá to, že asi tento díl bude rozdělen na dvě části. Konečně energie pouze na 2 minuty. Ukládá se hra. Bohužel musíme toto všechno ukončit. A baterie je téměř vybitá. Už mi svítí zpráva, takže už to fakt musíme ukončit. A zatím nasledanou a... Budete připraveni na druhou část.